Ahojky, já vás vítám u dnešního videa. Dneska tady budu mít recenzi těchto produktů, protože jsem si říkala, že ty recenze se nikde extra moc potom už neobjevují, když si něco objednám a zkouším, používám, takže jsem si říkala, že vždycky udělám takový krátký videjko, ve kterém ukážu některé produkty, které si myslím, že stojí za recenzi. Vy mi do komentářů můžete napsat, jestli byste o tyhle videa stáli častěji a taky mi tam můžete napsat, co byste třeba chtěli vidět v těchhle z těch videích, na co by vás zajímal tedy můj názor, až teda tu věc budu mít nějakým způsobem vyzkoušenou. Já jsem si tady jako první připravila tady tu buničinu, kterou jsem vám ukazovala, dá se říct nedávno, že jsem si ji objednala. Mají to být takový ty jakože netřepivý ubrousky, co má nechtománie. Každopádně, trošku jsem byla zklamaná, že je to takový teňoučkatý, ale nijak to barvu nepropouští, takže za mě jakoby to je v pohodě, ale vůbec se mi to nelíbí na běžné používání při očištění kůžičky. Je to takový tvrdý a nepracuje se mi s tím vůbec dobře. Já jsem třeba zvyklá si takhle dát buničinu na nehet a jakoby zajet pod tu kůžičku a tam si vyčistit klasickou buničinou tu kůži, ten prach, a s tímhle to prostě hezky nejde. Takhle, když jsem si to dala na ten špičatý nehet, tak jo, dobře to šlo. Ale pokud to dělám tady takhle na tom, tak je to takový hrubý, nedostanu se tam tak hezky jako s tou klasickou mojí buničinou. Takže tahle z toho já úplně nejsem nadšená. Nebo asi bych řekla tak jako půl na půl. Líbí se mi to, když to používám na malování, když si do toho otíram štětec, naprosto v pohodě. Ale na nějaký otírání při modeláži, čištění nechtů před modeláží, bohužel za mě ne. Takže asi to spotřebuju prostě na to malování a znovu kupovat určitě nebudu. Jako další, co bych chtěla zrecenzovat a ukázat vám tady ve videu, je tady ta štětka na očišťování kůžičky nebo frézek na brusku. Je to prostě taková štětka, bohužel za mě teda na kůžičku rozhodně ne. Mně tedy, když používám tuhle štětku takhle na kůžičku, na to očištění, pálí ta kůže. Já nevím, jestli to je tím, že já mám prostě eczematickou kůži, citlivou kůži, ale mě to na té kůži pálí a upřímně jsem to čekala už od začátku, protože je to takový jako plastový, není to úplně až tak jemný, jak jsem si myslela, že to bude, takže bohužel za mě jako ne. Na ty frézky asi jo, ale tady to bych si na kůžičku určitě už nekoupila. A zkoušela jsem to na různé otáčky, na málo, na víc, na minimum prostě, ale stejně se mi to jako nelíbilo. Mně se zdá, že jak se to prostě točí, tak jak je to takový jako plastový, tak to tam dře a místy mě to i pálilo, takže za mě bohužel opravdu, ale opravdu ne. Já vím, že mi spoustu lidí psalo, abych to vyzkoušela, že je to fakt super, ale mně se to teda na mojí kůži vůbec a vůbec nelíbí. Další, co tady mám, je tedy tenhle cleaner. Značka Aglia, odstín nebo vůně spíš, bubblegum. Vůně je fakt jako hezká, voní to příjemně, ale jelikož to obsahuje škodlivý barviva, tak mě se potom prostě šíleně rozjel ekzém, takže teď už to používám čistě jenom jakoby na polygel, kdy toho se dostane prostě jakoby na kůži minimum, takže s tím roztírám polygel, nějakým způsobem to jakože dodělám, ale znovu určitě už kupovat nebudu. Koupila jsem si teďko od Nechtománie cleaner. Ten je čistý, kde je tam jenom izopropyl, alkohol a voda a nejsou tam žádný prostě zbytečný barviva. Upřímně nechápu, proč jakoby to musí být prostě růžový. Ať je to vonavý, ale ať je to bez těch barviv, které jsou teda škodlivý. A u citlivých jedinců právě s různýma ekzémama to vyvolává různé reakce a mně se kvůli tomu ekzém šíleně rozjel. Už ho mám teda zase v klidu, takže to je jako v pohodě. Ale není to nic příjemného, takže za mě bohužel už ne. A tady ten gel od Nechtománie, odstín Skin Lover Cover, bezvadný odstín, krásný tělovej, určitě jste ho u mě viděli xkrát, já jsem si kelímek schovala, protože určitě ho budu používat na nějaký míchání barviček nebo něco, krásně jsem si ho vyčistila. A za mě tenhle ten gel byl super i pro začátečníky, nezdá se mi, že by byl nějak extra rozdílný od toho milkshakeu. Krásně se s ním pracovalo, odstín bezvadný, takže tady ten bych určitě koupila znova. Někdy určitě koupím, ale říkám, teď mám ještě doma jakoby spoustu materiálu, asi 3 gely, 3 polygely, takže nepotřebuju zrovna jakoby akutně kupovat, ale určitě se někdy k němu vrátím, protože ta barva je fakt jako krásná.
Takže tahle ten určitě i pro začátečníky, neřekla bych, že nějak extra jakoby teče, úplně v pohodě se s ním pracuje. Já jsem ho v těch začátcích používala, takže můžu vřele doporučit. Je to asi první gel, který jsem spotřebovala, protože ta barva byla i úžasná a líbila se i mamce ta barva, takže jsem ho používala i na ní. Takže to jsou moje dnešní recenze. Vy mi do komentářů napište, co byste chtěli zrecenzovat třeba v dalším videu a já se na vás budu těšit právě u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!